Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší Survival série a v tomto díle, jak jsme říkali už minule, a pak jsme se k tomu nedostali, protože jsme šli do Nedru, tak v tomto díle už zkusíme postavit malinko základy domečku. Já jsem zkusil tak nějak rozvrhnout, pak jsem to natočil a to video jsem poslal Zekirovi, co jsi na to říkal na tu stavbu, co jsem ti poslal. No dobré, to vyzerá. Jo? Ještě dozadu překvapit o tom video z města. Jo, to jo. Tak jako já jsem Ještě měl... jsem mažou urobit nějaké schody dole. Čak já řekl na plánu, že to bude v tom kopci. Já jsem to taky nějak rozvrhoval, když jsem to... Říkal jsem jenom postavil krát vnějšek, vnitřek jsem nestavil, to ještě tak zkusíme myslet, prostě potom v průběhu se to bude dotvářet. To ani nepočítám, že to dneska všechno stihneme. No nic, tak chtěl bys ještě jako něco na úvod říct? Jo. Tak jo, tak asi můžeme jít na to. No. Sklidíme ještě sugarcany. Káru z druhé strany. Tak a tak. Do toho padá. Budeme mi dostat k papíru. Budeme vybírat z té podvody. Mám. Mám jich 35. Stagger 2. Jo, počkej, tady není. Tady není. Jak by měl všude už růst. Počkej, jak já ti dám nějaký dřevo. A zkusíš tak zatím nějak vymyslet tu spodní řadu, protože ta byla z toho opracovaného dřeva. Pokud se nepletu, tak. Máš už tak za sebou to dřevo, jo? Dal jsem ti stack. Máš ho? Tak já hledám ten obrázek. Kam dáváme ty bambusy? Počkej, já se ještě pustím stopky v rychlosti. Start. Jinak dneska máme 16. prosince, půl třetí odpoledne. Tak jo, kam dáváme ty bambusy? Sem? Asi to. Jsou také přírodné. Tak jo, já dám třeba tady do toho řádku. Jsou tam. Benos, tak se ještě jako na začátek dílu vyspíme. Ještě nejde. Počkej. Tak jak to tady bylo? Toto asi budeme se o tom malinko překopat, že ty věci máme přesně tam, kde bude ta druhá zeď. Teď jak na to koukáme, na to malinko posuneme. Já nevím. Tak já něco vyzkouším. Jaj. Počkej, já si musím nastavit myš, mě to nějak cuká. Jsem zkoušel, že mám nahadovou pečku ještě z toho minulého dílu. Co jsme začali ten parkour. Jo, tam ten. Nemal by som mať. Proč je tam ešte tak cuká? No dobre. Mám citlivosť niekde na 75% a furt mne to desne cuká občas. Občas to je v pohode, občas to desne nejak cukne. Jde spát? Jde spát. A jinak možná, aby jsme to tady nemuseli překopávat, tak co to? Neudělat tak šikmý, ale udělat to jako je rovný přístřešek a tady, že by to vedlo do kopce. Jakoby jak máme teďka enchanting. To pozrím, jak to bylo z vrchu. Z vrchu to bylo hlína. Že jsem to měl jakoby zapuštěný do toho kopce. Čeká, já jsem to taky mrknul na ty screenshoty, co tady mám. To vidím. Jaj. Ty jsi nečuká tam, ještě to sníje. Máš prach. Já nevím, tak jak to uděláme? Překopáme tady to, nebo to uděláme spíš tak, že bychom to udělali fakt do toho enchantingu, kde tam ten kopec se mi zdá už takový opracovaný. Co můžeme myslíš? To
je to tam... asi. No však běž udělat... Okej, to nevím, čo mám těžit, tam nějaké dvere a tu nějaká místnost. To mohlo být potom tvary a také. Jo, však tady by mohla být taková přeci, já bych to udělal, že by to začínalo takhle. A já nemám žádný bloky, že by to prostě začínalo tady od toho bloku, že by byla hlavní z... A, díky. Že prostě odsaď by... Samozřejmě, že by tam bylo potom to dřevo, co jsem ti dal. A že odsaď by byla zeď. Počkej, kde je zhruba půl? Ne, počkej, to je... To je malý, to ne. No, nebo... Počkej, neprodloužíme to malý. No, já nevím. Že prostě třeba... Tady by potom byly dveře, jak je teďka ten shooter. Tady by byla zase zeď. Spojilo by se to s kopcem. A pak by jako by se mohli mít takový šikmý strop, že se to rozšiřovalo. Počkej, já si skočím pro dřevo. Zkus zatím udělat tu spodní lineu. Já skočím pro sklo a pro dřevo. Zkusíme to nějak už udělat. Tak, tak. Tohle dám tobě. Počkej, máš takhle. Máš taky skla? Tak, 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 jako jsme to tam nějak měli. Počkej, se ještě skočím za to dřevo. To bylo kde? Ne. Ty. Takhle, musím takhle stak. A podlaha bude? Z čeho? Podlahu? To jsem opravdu ještě moc nepřemýšlel, z čeho udělá podlahu. Pozorom nějaké dřevo. Tady tak mě zkusím jako malinko zapustit do toho kopce. No, tam už není máme z bílého dřeva. Bílýho? Máme nějaký? Tak. Jo. To můžeme zkusit, jak to bude vypadat. Já vyzkouším. Já skočím udělat ty dveře. Já měl, škoda. Počkej. Že na to úplně tmavé dřevo. Takže než tak prostě kousek toho bílého a zkusím udělat ty bílé... Ne, očka, vlastně není jedna osmička, takže dveře nejsou barevné ještě. Hmm. To je dobrý, jak já ti to zase dám zpátky, počkej. Hej, Tomáš, já jsem se neuvědomil, že vlastně nemáme jednu osmičku. Že ještě nejsou barevné dveře, takže to je jedno, z čeho to udělám. Tady pomůžu vykopat. Akorát, že tady asi budeme muset přesunout trošku enchant, takže teďka budeme muset odkopat. A tak to je iba drevo tam dáme. Knižka nám vypadne. Jenom vylezu. Zapustím dveře a zkusím udělat už ten vršek. Tu vrchní část. Takhle. Já mám lopatku a kopu skrán, to je dobrý. Vezmu si dřevo. No. Tak. No a teraz no. Ako to robíme? Ja? Jo, to nebylo špatně. No a teraz budú dreva a stena. Jaký dreva? Ja mám teďka to tmavý úplně. Dostý tajgy. Aj. No oči tu dáme teraz tak, že tu bude stena. Počkej, kam se nekoukám. No. Tak. Nebo tu. No tak. Možná ta první varianta, že bych ještě odkopal ten jeden řádek té trávy. Mhm. Tak. Krátně štu, jak se ty dřeva otáčí.
Každý druhý se mi otočí. Výborně. Měli, takže jsem možná malinko přepísk. Jsem asi hodně přepísk. Co jsem to udělal takhle divně? No tady by mohla, možná mohla být hnedka první odbočka. No. Ještě zkusím nějak vymyslet, ale to zkusím dělat takhle. Zkusíme zacházet takhle s tím, že to bude zatím takhle. Odkopat ten kopec? Jo. Já jsem teďka mě napadl, že tady by mohla být třeba tady v půdce by mohla být odbočka, to nebo by se mohlo takhle odkopat a dalo by se tam jakoby udělat hnedka odbočka do nějaký místnosti. Nevím, co by tam mohlo no. být. Třeba zrovna ten enchanting. No a to by bylo nějaké tě. No, tvary jako vádlení a také. No, nebo to, tak to ještě uvidíme. Dneska bych to viděl, že jsme zkusili postavit nějak ty základy toho domku. No, jsme rozbili opata. Přikavit druhou. Já mám ještě 150. Ty opatě. To už musíte jak mohl zapnout. Tak. To vidím. Robím si rovnost, nebo ne. Tak, to jsme zatím měli. Tady to se ještě odkope. Ještě ten nařádek odkopat. Podle auta zase uděláme z břízy. Nevím. Jsem jednotka vylever. Tak by musel si odkopat. Posunout to. Pojď se. A je tam již měla štva kněžku, be. Co to je? S tím o tom budu muset dát pohrát. Na tohle potom po natáčení. Jo, dáme to i tu? Co? Je to ještě? Tak ne, tak asi jo. Jo. Jo, to jo, to ještě dáme taky pryč. Jako vlastně budeme mít zeď? No. Tady to už v podstatě bude teďka vyplněný zdí? Ze dřeva? Alebo bychom mohli za tu hore to surové zase. Podělím. Tak to je jedno, to už tak potom ještě prohodíme. Robotka mi taky za chvilku praskne. Tam ještě nic nejlo. Ještě tady to jsme měli odkopat, počkej. Já odkopu hlínu. Tak si zaberem cobblestone. No a ze 150 mám na lopatce 7. Dobrý, co? Já mám na sekerke 27 z 250 no. ještě. To už je zase 0, když jsme před chvilkou spali. A tam ještě štve. No, to jo. Ty píko. Ještě štve. Sníže. Musím fakt hodně snížit asi. Vyskúšaj zda je fúknuť zo spodku. Co? Vyskúšaj zda je fúknuť zo spodku. Ha. Čekaj. Čekaj, musím niečo tady udiať s tou myší. Thank you.
Tak se uvidíme teďka, jak to bude. No, zatím to jde v pohodě, tak uvidíme. Tak já si udělám zeď ještě. Vidí tady tu hore a daj tu jedno drevo. Surové. Počkej. Surový, počkej, jak. Já jsem se otočil, už to vidím. Dobrý. Dobro. Tak jo. Tak. Teraz to dáme. Jaj, to tam se dal. Tak to bude asymetrické ještě. Dobrý, co je teďka? Skočíme se vyspat, dáte něco vidět? Co? Skočíme se vyspat? Tak. Nevím, co jste to skoro. Že to mohu robit stoup. A jo, vlastně, no. Počkej, jak to uděláme, co tam dáme? Stoup. Dobrý kot. To zkus, když... Tam ještě takhle... Počkej, jak já to rozbiju. A možná i tu spodní řadu z toho, ne? Z toho surovýho. A, dobře. Mírná spodok. Dobrý. Dneska bude se to dá ještě. Máš ho? Nebo to necháme tak. Nevím, co myslíš? Zkusím dát zpátky, jak to bylo, když to bylo narovno. A nevím. Možná to rovně je lepší takhle. Necháme to tak. Vadí mi ta tráva tu. Já se zahrajem na kosačku. Tak. A tady dál skopu ten enchanting prozatím. Dobrý. No. Dobré. Skočím udělat ještě tady to. Dobrý. To jsem jen teďka udělal dveře tady do té místnosti. Počkej, proč to tady děláváš? Já myslím, že tam bude potom pokračovat ještě dál, ne? Aha, takhle tak to běsí na ně. Počkej. Já jsem právě myslel, že teďka jsme tady třeba dvě odkopali, byla by tam cesta a pokračovalo by to dál do toho kopce. Když jsme jako by to měli pod kopcem a tam by bylo vlastně ten zbytek. A tam bychom to potom rozšířili v tom kopci. Tam bychom měli různé místnosti, jak je ten kopec velký. Dobře, tady je díra. A tady dozadu to je hodně velký ještě. Ten kopec, takže... Chápeš, ne, jak to myslím? Počkej, kolik to je? Tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 to jde na koráč, to je na 7. To máš 6, to máš 3, 4, 5, 7. Tohle to bychom mohli ještě o jedno posunout. Co chceš posunout? Tuto stěnu. Až tu. Ká? Každý to okno, tak a... Tam. Jo, co to jenom udělá, aby to navazovalo toho kopce až úplně. A lopatka mě praskla. Já si jdu vytvořit novou. Jedno želízko. Tyčky ještě. Jsou tyčky?
přes 200 taky. Jo, vidím. Dva. Výborně, lopatku máme. A uděláme cestu širokou 3, ne? Takhle. Jo, jak chceš. Hm? To bylo tak nějak zhruba na stejno. Zaskou, no další. Je od kopu ten štěp. Kde budeme mít osvětlení? Na podlaze nebo ve stěnách? Nebo na stropě? Jenom, že bych teďka už skočil pro glowstone a zkusil to tady nějak osvítit. Tak, kde budu? Tak ale tu je. To, tu se potom ten kopec ještě. To je ti potom kopec? Takže to bylo iba jedna vrstva, tak bychom mohli kopnout. Takže dostup, tak jak já pro ně skočím teďka. Ty jsou tady? Ne. Tak tady, jo. Máme 4 a 1. Jako 4 staky a 1. Hmm? Já vezmu stak zatím. Já bych zkusil robiť něco. Musím... Z čeho bude jinak strop? Jakého dřeva? Nebo z čeho? Strop? Počkej, to bude. Bude chtít potom jim muset, tak uděláme strop tady. Ale abychom to potom měli stejný, tak já nevím. Mám jí nebo světlý dřevo, toť otázka. A nebo ještě normální, toho máme taky nějak. Z taka půl surovýho. Ne, by jsem... ...vybil stěny z toho. A buď bílé a hore těž bílé, alebo... ...bílé a hore normálné. Tak můžu skočit tím... normálné. Tak já pro něj skočím a skočím. Zkus tam na tě nakrást toho tmavý a bílý, jak by to vypadalo nejdřív kombinace třeba 5-10 bloků zkus udělat. A pak to můžeme něco rozhodnout podle toho. Prostě normálního, aspoň takovou staka schodou. Ještě. Takže normálního beru půl staku toho neopracovaného. Zhruba aspoň půl staka schodou. Ty schody? Mhm, aspoň půl stak. Počkej, já udělám krafťák rovnou tady, no bych tady dělal krafťák. Není musí, že mám při sebe. Je, já jsem dělal to. No tak máš? Ty máš zatím to normální. Tak. A já skočím udělat ty schody. Tak já si jich už robím. Já třeba vyskočím či... nevím, ten strop. Ještě asi jedno by potřebovalo vyšší urobiť hore. By jsem tam nakladal ještě nějakou hlinu. Protože... Já to tam idem urobiť. Jedna stěna prokopaná, jdu prokopat tu druhou. Jo. Tak já. Prokopuji zbytek tady ty stěny.
Co bylo pravý dřevo, to si tady dopracuju. Ještě skopej aj. Co? Ještě tak, já tam potom dohádžem ďalš o level vyšší ještě. Tak chceš línu? Mám hodně staků. Asi 4 nebo 5. Zatím ještě mám dost. No, já ti tady stejně dám. Se trošku zbavím místa v inventáři. Zatím takhle, když tak mám ještě staká půl, jo. To už bude stačit. A potřebuji se dojíst. Hlavně. Ty spadlo? No, tu seš. Tady zatím dodělám tu stěnu ještě. No, a já vyzkouším robiť. Počkej, vlastně to tam bude. Plesko sekera. Sekera? Tak ty to dvě rukou dorobím. No, teraz mi to nevyjde, to, co jsem chcel urobiť. Tak jo. Tak to mi to nevyjde. Druhou stěnu. Lebo, víš, že? Já bych mi tak 4 nebo 3 goldstony. A? Těch máš trošku víc, než jsi chtěl, ale tam to nevadí. Srapuju jenom, jo? Tak. Tak. Jo, to vypadá zajímavě s tím schodem. Kamáš? Jo? Ještě to je celé. No, vypadá špatně. S nimi robíš sekeru. Počkej, jak já mám, a skoro plnou. No, tak. Mám na ní ještě 225, 250, tak. Tu máš. Máš ji za sebou. Počkej. No, místo toho si to tam. Že myslím tě, tak trošku bílýho dřeva, tady zkusím, já tady zkusím zatím dodělat tu podlahu. Díky. Tak to by to nějako, malo vyzerat trošku jinak, ale může být tu skromo málo. Aha, prosím. Je to dost normální dřevo. Tak. Počkej, tady máš ještě jednu dřevo.
čumíka. Není. A já skočím zatím opít. Stejně už nemám jídlo. Radši bych mohl, že nevyšel ten druhý způsob, ale... Co druhý způsob? Nelíbí se ti tady ten? No, tak jako je dobrý, ale ještě mám jeden, tak já to rozbijem. A... Vidím, že tam může ten vrch. Kaspan. Nebo takto. Počkej, já se skočím vrchnout tady na to, to už by mohlo být hotový. Hodně. Nejspíme se zase? To je furt noc. Počkat. Jasně. To nie je jeden glowstone dust. Je, je tam. U mě ostali tři. Ty zbedy jsou kupec. To jo. Tylko nechtěl za těba. Hodně. Pozri. No to ty. Čekej. To jsou možná... Jo, to možná být takhle lepší, akorát mě... Ty tady máš takový bugy černý, vždycky v rohu těch schodů? Ne. Ale vidím úplně černo, že tam není vůbec světlo, ale to je jedno. Vyzkoušej smooth lighting na maximum. Když to máš na off, no tak já to teraz vidím. Lebo... Na minimum to není vidno. No. Čekaj, já to zkusím. Akurát hore bude ještě potřebovat. Hore bude ještě jedna vrstva, alebo to budou vyčňovat ty glowstony. To teďka vypadá, no jo. Jump. Prerobím ten na tamten, alebo to necháme tak. A jak to nechal takhle, tak možná zapuštěný v tomto je lepší, si myslím. Chceš dát ještě zase hlínu na ten kopec? Já mám. Ok. Zkusím ještě jsem viděl, pokud ho poznáš, Anselma. Jo, znám. Tak to u něho jsem viděl. Jo. Co to, to? V té sérii před začátočníků. Jsem si to tak pozrval. Dobré designové prvky tam jsou. Počkej, tady zkusím ještě malinko porubat. Stejný úrovně, tak nic nevidím. Nevím, ještě potřebuji tmavý dřevo. A zkouším někam malinko prodloužit chodbu ještě. Čekaj, tady máš takové. Už potom asi se chodbu bude končit. Jo. No, konec už mám malinka stejně nahráno 30 minut, čili za chvilku ten díl budeme muset stejně ukončit. Čekaj, ještě potřebuju... Tohle. Chci se vytvořit schody. Tak, dobrý. Skočím tady udělat ještě. Jo, to nemám. Tak. Tady udělám ještě strop. Mám to udělat dvě. Jsem ještě potřebu. Stony vlastně mám, kde je to dřevo tady. Tak jo.
Chodí úplně na konec tej chodby. Co? Chodí úplně na konec tej chodby, tu je konec? Jo, tady je konec, tak stojím. To je teďka nade mnou přímo. Tak ještě možná taky přes boky a no, také 4-5 a už je konec. Hory. Tak to potom můžeme třeba svít malinko dolů. Jako do podzemí, že tam můžou být schody. No. Třeba můžou být potom ty farmy nebo tak. Dáš mi prosím tě sekirku na chvilku jenom? Tady. Díky. Tak. Nevím, čo pojďme potom natáčet. Vyšli jsme snět mapku. Co? To mi týká, jsem tě neposlouchal, ale na mě mluvila ségra. No. Že potom pojďme, ještě budeme pokračovat. Další díl, alebo... Pojďme, myslím si zase nějaký parkour, nebo něco. Já nevím, popravdě... Když jsem se přiznal, tak jednu mapu na parkour tam jako vyvolený, ale ještě ji nemám staženou. Takhle, jako mám podcast, mám ji tady v záložce, ale ještě ji tady nemám připravenou jako staženou. Takže já nevím, jestli budeme potom ještě třeba chvilku skákat, nebo... Takže bych se našel. Myslím, že ten díl bude celkem dobrý. To jo. Myslím, že se možná i lidi docela nasmáli, hlavně při tom konci, jak jsme tam blbli. Myslím, myslím, že tam na to možná bylo i nejlepší. Tak na konci se to vždy musí nějak oslavit. To jo. Víš, co stáhni? Tak se to... potom pozrím. Ale... Něco blok, něco prostě, že v každém jsou také kocky, přes které nemáš parkour. No a já jsem to už asi 5krát dohral. Jo. A na konci je těž také dobré. Ale nevím, jak se to teda zvolá. To pozrám potom na tu stránku. OK. Je to na 1.6.2. Jo. Ale tak to je jedno. Si myslím, na jakou verzi se to bude hrát, jsem to s kamarádem hrál na 1P2. Tak to tady zkusím udělat ten tvůj typ toho světlo, já myslím, že se mi to docela podobalo, jestli chceš, tak si můžeš jít podívat, tady to druhý. Tady zkusím dodělat. Je to trošku podobný? No je to tady jste. A co budeme dávat takhle všude po třech, ne, ty glowstony? A mezera je 3. 3 jsem dal? Já jsem to ani nepočítal, kolik jsem dal mezera, já jsem to prostě dal, kde byla tma. Schod. 1, 2, 3 drevo, schod, to je dobré. To je jaké bylo. Tu je 10, dobré, aby se to nic nespalnulo. Jo. A nevím, jsem to prostě potom odhadl podle tmy. Jsem to nějak na to nekoukal. No, keď si dáš F3 a poslední řádok tam. Já vím to BL-ko, to občas používám, hlavně jsem si v kreativu zkoušel mob trapku. Já jsem udělal nechtěný screen, když tak použiju jako miniaturu do videa ten screen. A jo, tamhle to je. Tak. Tady je třeba teďka 7, jak stojím. 6, tu je 5, 4, 3, 2, tu je 1 a tu je 0. No, že to bere poslední, tady ten poslední glowstone to bere. Od toho se to asi ho tam počítá. Tak to je 0. A tak to bude těž osvětleně. Tak teraz... To jich potom zabudoval možná do podlahy, tady v té hlavní, to jich po... Tady to je možná daleko hlavní místnost, tady to. A je to velký. A tu je všade nula. Takhle teda se to nežně spalně. Tady bychom třeba potom mohli mít ložnici, nebo já nevím, co tady může být. Ložnice, enchanting. Vidět, tohle bych se mohl plácnout. Takže tak tady bude enchanting, už jsem to rozhodl. Asi. Tak je to tam takový na to příhodný. Já skočím ještě do vytvořit zase ty knihovny. Takže knihovna se dělá, že dáme knížky. Tak. Tak. Tak jo. Peče už něco je. Peče by teďka nic být, myslím, nemělo, ne?
To sklo, co tam bylo, tak to jsem vybral, bere to všechny. Mhm. A jo, co? Vlastně jedna mezera od toho musí být. Aspoň tam podívejte tam. Kolik to vlastně dává teďka? 11, no. A. Já mám teda za 13, jsem mi to skočil. Tak to jenom zkusil, co tam bude. Jsem to nějak nepřeklikával. Většinou tam měl osmička. Mám teda 12, 9, 13. Tak máme nahráno skoro 40 minut, 38, tak neukončíme to zase teďka. Na ten díl tak akorát. Kolik máš level? Co? Kolik máš level? Mám 30. Já 45 normálního a 59 toho tmavýho. Ale level mě drvá. Jako té zkušenosti. Jo. Jasně, já jsem ti rozuměl, kolik mám dřeva, promiň. Mhm, nevadí. 31 teďka. Tak... Nevím, čem tu je méte. Diamantové krampáče. Já nevím, že mu to z toho klevu teďka ještě nedává, aby se možná počkal, až to bude mít kompletní. A vlastně no. Ještě. Pojď ještě se. Se seklo. Pojdem. Pojď, tak to ještě tak pro dnešek ukončíme tady na kopci. Máme hezký západ slunce. Lidi, my to pro dnešek ukončíme, udělali jsme tady docela dost práce, vlastně jsme si postavili tady domeček a zase teďka nejme ještě co budeme natáčet, se ještě tak domluvíme, ale možná bych to viděl na ten parkour zase, nebo něco zkusíme jinýho, nebo to pozme stránku a... Dobře, tak jo, tak my to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy ahoj. Čus.